Mají nádherné kostýmky, které moc na čarodejnice nejsou, ale to nevadí. Protože proměny čarodejnic v nějaké zvířátka, třeba motýlky, jsou opravdu těžké. A vidím, že se s tím zhostili moc krásně, že to určitě zvládnou. Mají křídélka a uvidíme, jestli to jejich vystoupení taky zaslouží certifikát mezi čarodějnou elitou. Počkáme, až se připraví. Tak, motýlci nám skoro usnuli, ale vidím podle potlesku, že i motýlci si zaslouží místo mezi naší čarodějnou elitou. No jo, krásně se nám uklonili. Já myslím, že jim taky půjdu předat ten diplom, ten certifikát, který je určuje mezi čarodějnou elitu. Nevolej teď na ní. Davide, nehýb.